Maso, ty jsi v kariéře zažil velký zápasy, velký výhry. Jak si ceníš týhlectý 2-0 doma proti AS Řím? Tak já si myslím, že čím jsem starší, tak tím si ty zápasy dokážu víc užít, nejsem tak nervózní před nima. Jako třeba před tím pomátým zápasem tady ze Sevillou, tak to jsem byl tak nervózní, že z toho zápasu skoro nic nemám, takže dneska jsem hrál daleko uvolněnějc a užil jsem si to a bylo to krásný. Jsme rádi, že jsme zase fanoušku mohli udělat takovouhle radost. Je to pak vidět vlastně na té pozápasové děkovačce, že to má úplně jiný náboj, ten stadion zůstane skoro plný, takže to je moc krásný. Jsi dal nádherný gól pravačkou, viděl jsi hned, když jsi to zpracovával, že to zkusíš prásknout? To jsem si říkal, ale většinou, když si říkám, že to zkusím prásknout, tak prásknu možná tak nějakého fanouška za brankou. Tak jsem rád prostě, že to tam takhle zapadlo. Já se to na to musím ještě podívat, takže já úplně nevím přesně, kudy to tam mohlo projít, ale jsem za to rád, pochopitelně. Vnímal jsi, že v tu chvíli na hřišti ten tlak AS Řím sílil, že toho měli výrazně víc než v prvním poločase a že ty jsi jim zase sebral ten vítr z plachet? Tak takhle úplně si to nevybavu. Já si uvědomu, nevím, jak ostatní kluci to brali, ale mně přišlo, že jsme pustili trošku víc do hry a pro nás, pro stopery, nebo nevím co, pro ostatní kluky, ale pro mě to bylo dost nepříjemné to tam bránit, hodně to chodilo přes tu moji stranu, takže myslím si, jako, že trošku ten takový ten tlak toho, že oni by z jedné šance mohli hned vyrovnat, takže to trošku opadlo. Takže to asi jo, ale jináč to bylo furt takový, jako i pro Mandio jsme chtěli vlastně to uhrát na nulu vzadu. Jsem se do toho trošku zamotal, co? No, řekl si to krásně. Ty jsi zmínil tu děkovačku, ta byla skvělá a vnímal jsi, když jsi střídal, že lidi si stoupili, dostal si klasický standing ovation. Jo, tak vnímal jsem to, no je to takový hezký, takový dojemný vždycky, že ty fanoušci, vlastně my hrajeme pro ty lidi a když pak střídáte a ty lidi vám zatleskají, tak to je taková největší odměna za tu práci, kterou jako odvádíme, takže asi jsme to dneska odvedli dobře, tu práci. Poslední otázka, ve skupině jsme se posunuli po 4 zápasech na první místo, ten postup ještě není jistý, ale už je to blízko, stačí bod? No, tak to jsi to řekl moc hezky, nevím, co bych tomu úplně dodal, tak pochopitelně my budeme chtít vyhrát poslední 2 zbývající zápasy a máme tam takovou rezervu, takovou záchrannou brzdu, že víme, že už si zahrajeme i na hře.